Víš, kolik zaplatíš na daních? Mám zde tři jednoduché kroky, které ti dokážou ušetřit kupu peněz. Zdraví tě Tomáš Buchvaldek a Martin Tyšer. Jak se pozná finančně negramotný podnikatel? Většinou tak, že říká, nemám čas, donesu doklady někdy příště. A nebo nějak to udělejte, já se s tím vůbec nechci trápit. A jak jedná a co říká finančně gramotný podnikatel? A ten ví, že tak či tak to musí řešit, tak či tak musí ty doklady přinést. Ptá se, co mi ještě chybí, abychom viděli výsledek, kolik budu platit na daně, kdyby dneska byl konec roku. A jaké jsou možnosti, jak tuhle povinnost potenciálně snížit. Takhle jedná finančně gramotný podnikatel. A tady jsou ty tři konkrétní kroky, které by si měl udělat právě teď. Za prvé, předej veškeré své doklady. Ujistí se, že tvůj účetní má opravdu všechno, co potřebuje. Platí zde totiž pravidlo shit in, shit out. Pokud nedodáš veškeré vstupy, nemůžeš očekávat taky relevantní výstupy. Hlavně dodej veškeré faktury a bankovní výpisy. A na závěr se svého účetního zeptej, jestli je opravdu schopný uzavřít celé účetnictví, jako kdyby byl konec roku. Tak jako druhý krok můžeš požádat svého účetního o ekonomický model, takový výhled do konce roku. Nech si zjistit od něj, kolik budeš platit na dani, na sociálním a na zdravotním pojištění, kdyby dneska byl konec roku. A kvalitní účetní tě dá také odpovědi na tyto dvě otázky, jaké příjmy můžeš mít do konce roku, aniž bys musel něco doplácet, a jakým způsobem je tvá daň vypočítána, zda ten účetní použil paušál nebo skutečné výdaje. Tak a máme zde třetí a poslední bod. Promysli si, co konkrétně uděláš ke své optimalizaci. Ujistí se, jestli půjdeš paušálem nebo reálnými výdaji, jestli si pořídíš nové auto teď nebo později, a nebo jestli peníze budeš investovat do strojů či oprav. Dobrý účetní ti určitě s optimalizací pomůže. Doporučujeme, abys během celého roku si nechal účetního vystavovat reporty, abys věděl, jak na tom finančně je ten tvůj biznes. Tak to byly ty tři jednoduché kroky finančně gramotného podnikatele. Předej všechny doklady svému účetnímu, domluv se s ním, ať tě dá ekonomický model do konce roku a promysli kroky ke své daňové optimalizaci. Co je nejdůležitější, ale začni vše řešit už teď, ne až po Vánocích, ne až na přes rok a buď tím finančně gramotným podnikatelem, takže hned teďka zavolej svému účetnímu, předej mu doklady, domluv se na dalších krocích a staň se tím finančně gramotným podnikatelem. Tyto tři kroky ti určitě ušetří kupu peněz i nervů, takže určitě běž do toho a věřím, že tenhle tip ti hodně pomohl. Jsme spolu na stejné lodi.